Vodní elektrárna Lipno 1 prochází už nějakou dobu generální opravou obou Francisových turbín. Zatímco na povrchu vládne klid, v kaverně 160 metrů pod zemí se intenzivně pracuje. Takováhle oprava je to první, je to vlastně totálka, kdy ten stroj nebo oba stroje šly v roce 1959-60 šly do provozu a takováhle zásadní oprava je to první. Ty stroje prošly jednou generální opravou, to bylo v roce 1981 až 83, a teď je to taková druhá oprava, ale o to víc větší, že se ta turbína komplet, včetně spirály, se demontuje a stator se dělá zase novej v generátoru. Takže takhle je to první oprava po těch 55 letech. Zvlášť během února a března však překvapovalo ve Vltavě pod přehradou neobvykle velké množství vody. To se stalo tak, že máme dva stroje. Jeden stroj TG1 je v generální opravě, která začala v listopadu loňského roku, a na tom stroji TG2, který už byl po generální opravě, jsme měli opravu horního vodicího ložiska generátoru a tu jsme museli realizovat tak, že ten díl se odvezl do výrobního závodu a po tu dobu, co byl ve výrobním závodu a co se opravoval tento díl, tak jsme museli pouštět vodu starou řekou. Jak dlouho to trvalo a od kdy je vlastně tahle ta část elektrárny v běžném provozu? No, trvalo to 4 měsíce, takže to bylo pro nás dost nepříjemné a ty 4 měsíce musela jít voda starou řekou. No a od 1. dubna letošního roku je stroj TG2 plně v provozu, takže teď, když se podíváme do řeky, tak už uvidíme zase jenom týc sanační průtok 1,5 kubíku, tak jak to patří. Díky opravám se nám podařilo s kamerou dostat do míst, kam se jen tak nepodíváte. Teď tak můžete vidět, jak vypadá stav při opravě a po ní. Byli jsme v prostoru spirály, tak tam jste si mohli, nebo potom si můžete porovnat vybouranou spirálu, kde byla turbína z toho stroje TG2, ta je zdemontovaná včetně betonu a je to připravený pro osazení nové turbíny. A potom jsme viděli záběr toho stroje TG2, který je v provozu, tak jak by to, nebo tak jak to bude vypadat, až skončí ta oprava z toho stroje TG1. Maximální výkon jednoho soustrojí je 60 MW při 375 otáčkách za minutu. A takhle vypadá rotor v klidu. Čeká na to, až se bude moci vrátit na své místo do generátoru, který pro něj právě v této době odborníci připravují. Oprava tak složitého a objemného zařízení vyžaduje neobvyklá řešení. Ten vybouraný materiál, kde byla zabetonovaná spirála, ten se vyšramoval a odvezl se do tohle prostoru, jak jste viděli, a čeká tam vlastně na odvoz odpadním tunelem ven. Až se usadí nová spirála, udělají se takové zkoušky a natře se spirála, připraví se k betonáži, tak bude odstavený odpadní tunel. Tím odpadním tunelem ty auta vyvezou tuto suť a novým mixy zase přivezou nový beton a čerpadlama se načerpá a zalije se ta nová spirála tím betonem. Soustrojí, které se právě opravuje, by mělo být v provozu v únoru 2017. Elektrárnu čeká také výměna nového řídícího systému a rozvoden. Úplné dokončení generální opravy předpokládají energetici za 2 roky.